Vážení porodci, vážení posluchači, dovolte mi, abych vám představil svoji středoškolskou odbornou činnost zabývající se pohnízdním chováním a disperzí racků bělohlavých v jižních Čechách. Nejprve bych rád poděkoval všem svým konzultantům a také institucím zaštiťujícím výzkum a podporujícím finančně náš projekt. Jihočeskému krajskému úřadu, Jihočeské zoologické zahradě Hluboká nad Vltavou, Veterinární univerzitě v Brně a Kroužkovací stanici Národního muzea v Praze. Racek bělohlavý je druh, který do střední Evropy pronikl z oblasti Kaspického moře, především v druhé polovině 20. století a výrazně narůstá. Od roku 2015 se populace více než zdvojnásobila a trend je stále charakterizován jako vzrůstající. V Polsku byl zjištěn meziroční přírůstek téměř 15%, což je jeden z největších přírůstků mezi všemi ptačími druhy v Polsku. Nárůst početnosti dostává druh do centra pozornosti, kde je rybářskými subjekty považován za škůdce, ať už domnělým či skutečným na rybích obsádkách, nebo i v případě veřejnosti je vnímán jako invazní, přestože do střední Evropy pronikl samovolně. V jižních Čechách bylo první hnízdění zjištěno roku 1998. V současné době početnost vzrostla na více než 250 párů. Na vrbenských rybnících druh hnízdí od roku 2021, kdy zde proběhla revitalizace s vytvořením řadou vhodných hnízdních příležitostí v podobě plochých ostrůvků. Za šestileté období od roku 2019 jsem se věnoval odečítání barevných kroužků a podařilo se mi zjistit všechny 3 druhy velkých racků, včetně 2 hybridních jedinců kříženců racka bělohlavého a stříbřitého. Rackové bělohlaví byl hnízdící nejzastoupenější druh, jehož místa původu odečtených ptáků v jižních Čechách jsou znázorněny modře. Rackové stříbřití byly zastiženi pouze 3, 2 pocházely ze smíšené kolonie velkých racků z Německa a jeden z baltského pobřeží z čistokrevné kolonie. Rackové středomořští byly zjištěni 3 a všichni pocházeli z Chorvatska. Zde je vidět původ jedinců racků bělohlavých kroužkovaných v zahraničí. Nejvíce jedinců bylo původem z Polska, dále pak z Německa, Běloruska a jeden jedinec byl z černomořské populace z Rumunska. Jedinci kroužkovaní v České republice pocházeli z novomlýnských nádrží Bošileckého rybníka, zahrnujícím již ve sledovaném regionu Písníku Oplatil, tedy ze všech lokalit, kde jsou rackové bělohlaví pravidelně kroužkováni. V roce 2023 proběhlo kroužkování mláďat racků bělohlavých na rybníku Domin, kdy zde bylo označeno 29 mláďat a již za první 2 roky se podařilo získat řadu zpětných hlášení. Především ze severozápadní Evropy a jeden též z španělsko-portugalských hranic více než 2000 kilometrů vzdálen od rodné hnízdní kolonie. V roce 2024 na téže lokalitě byly 4 mláďatům nasazeny GPS GSM vysílače, zaznamenávající se každou 1 hodinu lokace. Díky GPS vysílačům byly zjištěny unikátní trajektorie o pohybu jedinců i jejich chování. Naše původní předpoklady byly, že mláďata budou zimovat na pobřeží Atlantského oceánu, nicméně všechna označená mláďata se vydala směrem do Středomoří a 2 dokonce do střední Afriky, do severní Afriky. V severní Africe tyto záznamy jsou dokonce prvními záznamy racků bělohlavých z našeho území. Průběh pohnízdní disperze dokumentují grafy vzdálenosti
od rodné hnízdní kolonie. Je, Rackové se nejprve ještě vraceli do oblasti takzvané post-fledging area, tedy oblasti okolo rodné hnízdní kolonie. Nicméně v průběhu pohnízdní disperze se vydávaly čím dál tím dále, neboť rackové jsou takzvané vandrující druhy, které se na zimoviště neletí přímo naráz, ale nejprve se potulují a postupně vzdalují od svého rodiště. V prosinci už byli všichni jedinci vzdáleni několik set kilometrů od rodné kolonie. V další části jsem se zabýval preferencemi nocovišť a z výsledku je patrné, že preference nocovišť závisela především na lokálních podmínkách. Na území jižních Čech rackové využívali hojně přítomných rybníků, v severním Německu a v severních Čechách tamních hnědouhelných dolů či pískoven, v oblasti Německa, Švýcarska a Rakouska tamních alpských jezer a když se dostali do oblasti Středomoří, tak lokalit spojených s mořem, ostrůvky, slaniska. Nátahu využili též řek a střech budov. Nicméně tyto lokality byly pouze nouzovými stanovišti k přenocování a žádný pták nenocoval na této lokalitě po více dní. Zde je jenom ukázka rozmístění nocovišť na Nechranické přehradě a rybníku Rožmberk, kde je vidět rozmístění nocovišť jak na betonové hrázi, tak na vodní hladině. A další části jsem se věnoval obsazení prostředí, kdy je patrné, že například zajímavé je Bodamské jezero, kde se dva jedinci zdržovali po více než měsíc, nebo lokalita Medard na Sokolovsku, kde jeden jedinec se zdržoval téměř měsíc a přeletoval pravidelně mezi jezerem, kde nocoval, a tamní skládkou, na které se živil. Z dalších výsledků je zajímavé nejvyšší dosažená rychlost u jednoho z jedinců, který při přeletu z Francie na Sardinii dosáhl rychlosti 153 km za hodinu, což je do nedávné doby téměř neuvěřitelný záznam. Z dalších zajímavých statistických údajů vyšel směr pohnízdní disperze, jihozápadní směr u všech sledovaných jedinců. Co se týče regionálních charakteristik, tak rackové nocovali na větších vodních plochách s větší výměrou, zatímco přes den využívali celé škály krajin od polí, větších i menších rybníků po obě jihočeské skládky Lišov a skládku Růžov. Zajímavým byl i společný let dvou mláďat, který prokázal zcela unikátní věc, kdy dvě mláďata z jižních Čech nezávisle dispergovala a 9. srpna se potkala nedaleko mostu. Ráno následně po přenocování se společně vydala do Polska. Nemáme potvrzeno, zdali se jednalo o sourozence, nebo zdali se mláďata potkala náhodně a pouze přeletěla ve společném hejnu. Každopádně se jedná o velmi zajímavé unikátní údaje. Na závěr bych rád shrnul, že se podařilo prokázat původ a zastoupení velkých racků na základě barevných kroužků, definován směr, odkud se k nám šířily, byla popsána pohnízdní disperze mláďat z rybníku Domin a pomocí satelitní telemetrie byla zjištěna celá řada charakteristik za období prvního kalendářního roku života. A tímto děkuji za pozornost.